Siblinka. Dobrý den, předložte mi váš občanský průkaz. Co? Občanský průkaz. To je nedoklad totožnosti. Co takhle nějaký alkohol, pili jsme? Alkohol? Mm. Ne, jedno pivo. Cože? Ne. Jedno pivo, jo? Hele, tady to z tebe tahne jak ze sudu, čověče. A kde pak jsme koupili to jedno pivo? Jen tam, to je můj kamarád. Kamarád, jo, ti ho dal? Ano. Jak se jmenuje kamarád? A kde bydlí? Jen znám. Neznáš. Tak to je teda prima kamarád, nevíš, jak se jmenuje příjmením? A nevíš, kde bydlí? Ne. Takže teď to uděláme úplně jednoduše, jo? Půjdeme si fouknout a zjistíme, kolik těch piv bylo, ano? Dobre. Tak pojďme. Prosím tě, jsme Park Jezerka. A máme tady zcela evidentně pod vlivem 14-letýho klučinu, jo? Takže za chvilku ti dám vědět blíž.